Jmenuji se Albert Handl a je mi 7 let, za měsíc mi bude 8 let. A dnes budu odpovídat na otázky vnitřního dítěte. Co znamená být pro tebe dítětem? Chození do školky, do školy. Dítětem, co to znamená vlastně pro tebe? Pro mě to znamená, že jsem takový malej pidíšvík. A je to příjemný? Je to dobrý? Jo? Mně přijde dobrý, že když je někde nějaký malý dvířka, kde můžu já, tak tam prostě půjdu a já tam můžu a dospělí ne, protože jsou moc velký. Takže můžu i do velkých místností, i do malých místností. A velký rodiče můžou jenom do těch velkých. A to je ta nejlepší věc vlastně v tom. Jo, a můžu se schovávat hodně, skoro všude se můžu schovávat, protože jsem malej. A rodiče se schovají, někde prostě, hodně... Hodně blbě. Nemůžeš pít alkohol, já chci hrozně něco alkoholického vyzkoušet třeba. A co by si zdal, jako pivo by si zdal? No třeba. Ale já nemůžu. A to je to, co tě láká třeba na dospělácích? To je to, co by si chtěl zkusit? No a taky chci řídit auto třeba a chci chodit do T-Mobileu do práce. Jako táta? No, že pijou alkohol a hlavně si povídají s kamarádama a nebo hodně pracujou. Dospělí lidi nechápou třeba dětskou představivost. Děti si vymyslejí třeba imaginárního kamaráda nebo zvířecího kamaráda, třeba vlkopsa nebo kluka, který má velkou hlavu. A rodiče to nechápou a myslí si, že jejich dítě je třeba divný. Tak v tomhle třeba nechápu. Já nemám vnitřní dítě, ale já jsem sám dítě. Takže já nemám vnitřní dítě. Ale myslím si, že by to mohlo být, že jste už vyrostli a už máte jenom v duchu to dítě. Že si můžete představit někdy, že můžete být dítě znovu. A prostě ve vnitru těla můžete být furt to dítě. Mohli by třeba si vzpomenout na jejich oblíbenou hru, co hráli, když byli malí a hrát jí třeba. Nebo si můžou vzpomenout na nějaký dobrý zážitek a prožít to znovu. Dneš na kole, a furt se směješ. Rodiče mají o hodně víc práce než děti, takže je něco zatěžuje furt. Třeba mámu zatěžuje mnoho věcí. Já cvačinu do školy, vyprat oblečení, pak je usušit
vyhodit kočkám bobky a starat se o děti, ustlat tím peřiny a tak dále. Musí furt chodit do práce a hlavně si povídají s kamarádama a skoro nikdy nemají na ty děti čas, na ty uvnitř. Ale děti jim můžou pomoct to zase obnovit nějak. Třeba se jich zeptají děti. Měli oblíbenou hru, když jste byli malí. A vzpomenou si na to a můžou to společně hrát. Takhle se může třeba obnovit vnitřní dítě.